Velmi zajímavé setkání mají za sebou karvinští vyznavači bojového umění kung fu. Až z daleké Ameriky jim přijel předávat své zkušenosti 28-letý mistr a učitel Filip Sohagen. Konkrétně je seznamoval s výcvikovým programem v klášteře Shaolin, kterého se jako jeden z mála účastnil. Velmi cenné a užitečné rady a také své nabité zkušenosti přijel na pozvání až z daleké Ameriky předávat do Karviné vyznavačům kung fu učitel a expert 28-letý Filip Sohagen. Mě oslovil tím, že se snaží šířit ty myšlenky čestnosti, morálky a tak dále mezi mladé lidi. Seminář byl složen z několika částí. Projde s náma posilovací cvičení, bude nás učit základní sestavu šaolínskou, pak bude odpoledne nasledovat přednáška o životě v Shaolinu, budeme pak provádět dechová cvičení, čikung, koncentraci, meditaci. To jsou nové věci, poněvadž my cvičíme trošku odlišný styl, takže v podstatě všechno, co nám bude předávat, bude pro nás nové a určitě nám to rozšíří obzory do budoucna. Já bych hlavně chtěla, aby nás naučil tu novou formu, kterou umí, a jsem hodně rád za to, protože taková událost tady bude snad jednou za život. Vůbec vidět ho je čest a co bych si přála, no asi, aby to s náma nevzdal, aby to s náma vydržel až do konce dne a aby nás přece jenom něco naučil. Filip Sohagen se tomuto bojovému umění věnuje od svého dětství díky svým rodičům, kteří mají v Americe školu bojového umění a má za sebou i mnoho setkání s velkými mistry. Když mi bylo 17 let, začal jsem studovat v Shaolinském klášteře a v 19 letech jsem se zúčastnil jedné významné soutěže, kterou sledovali 3 miliony diváků. Tam jsem skončil druhý. V té době jsem potkal několik známých lidí jako Jackie Chan, Tina Turner, Beyoncé, Tom Cruise a další. Líbilo se jim mé představení a dokonce jsem Toma Cruise a Jackieho Chana inspiroval k tomu, aby cvičili ještě víc. Jsem do České republiky přijel podruhé. Na seminář přijel s cílem naučit šaolinské kung fu, které má základ v buddhismu a které je postaveno na základě lidských emocí. Lidé mají v sobě různé bloky, zadržují v sobě některé druhy emocí. Tím cvičením se tato energie dostane z člověka ven. Pokud je zadržována, lidé mají různé problémy v životě, hlavně zdravotní. V budoucnu se chce této aktivitě věnovat i nadále a rád by své zkušenosti předával dál, stejně jako to dělají jeho rodiče. Přál by si, aby inspiroval víc lidí v tom, aby našli sami sebe, stejně jako se to podařilo jemu.